Dobré ráno všem, šťastnou sobotu. Než začneme, pomodleme se. Otče na nebesích, moc ti děkujeme, že jsi nás sem dnes ráno přivedl. Moc ti děkujeme za tělo, které jsi nám dal. Děkujeme ti za velkou oběť, kterou jsi přinesl, abychom my mohli žít. Modlíme se nyní, Otče, když probíráme některá závažná témata týkající se těla a toho, jak si přeješ, aby bylo v pořádku, a některé věci, které mohou způsobit, že v pořádku nebude. Modlíme se, abys nám dal moudrost a porozumění, a modlíme se za tyto věci dnes ráno ve jménu Ježíše. Amen. Název dnešní ranní prezentace je o rakovině a jejich příčinách. Ale jako obvykle, když dělám prezentaci, ráda položím základy. A ráda bych začala veršem z Bible, a ten se nachází v listu Římanům, kapitola 12, verše 1 a 2. A v listu Římanům, kapitola 12, verše 1 a 2, Bible říká: Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. Je to velmi rozumná služba, protože když jsme schopni přinášet živou oběť svého těla, svatou a Bohu milou, je to velmi rozumná služba, protože je hezké žít v těle, které funguje. Další verš říká: a nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Co je ta dobrá, přijatelná a dokonalá vůle Boží? Abychom vydávali svá těla za živou oběť, a v malé knize přímo na konci Bible u konce, to je 3. Janova, 1. kapitola, 2. verš. Bible říká: nade všechno přeji, aby se ti dařilo a abys byl zdravý, tak, jako se daří tvé duši. To je vůle Boží, aby se dobře dařilo našemu tělu a naší duši. Co se stane, když tělo nefunguje dobře? Co se stane, když jde o něco tak závažného, jako je rakovina? Ráda bych se vrátila k 12. kapitole listu Římanům a ráda bych se podívala na 2. verš, kde se říká: nepřizpůsobujte se tomuto světu. Co tedy znamená tomuto světu? Znamená to způsobu, jakým tento svět jí, pije a žije, který je zcela opačný než Boží způsob jídla, pití a života? Chtěla bych naznačit, že ano, a vím, že v našem zdravotním centru k nám přichází mnoho lidí, kteří jsou nemocní, a někteří mají rakovinu. Někteří k nám přicházejí, když onemocní rakovinou, a byla jim nabídnuta alternativa toho, co jim nabídl svět, což je operace, chemoterapie, radioterapie. A pak se podívají, a musím dodat, že někdy může být operace nezbytná. Ale v mnoha případech se lidé podívají na to, co se nabízí, a podívají se na vedlejší účinky chemoterapie, na vedlejší účinky radioterapie a řeknou si: někdy je léčba horší než samotná nemoc. Ale žel, mnoho lidí neví, co jiného dělat. Na straně 127, Život naplněný pokojem, 8. kapitola, a vidím, že knihy máte vzadu. Je to moje nejoblíbenější kniha o zdraví. Na straně 127, 8. kapitola, Lékař vychovatelem. Věděli jste, že slovo lékař znamená učitel? Takže v kapitole Lékař vychovatel na straně 127 se píše: jediná naděje na zlepšení je ve výchově lidí, ve vštěpování správných zásad. Chtěla bych naznačit, a myslím, že se mnou budete souhlasit, že mnoho lidí je nemocných z nevědomosti, neuvědomují si to. Celou dnešní přednášku budu prokládat příběhem Elizabeth Kochové. Elizabeth Kochová měla bolesti v břiše. Elizabeth Kochové bylo kolem 60 let. Šla k lékaři, ten jí udělal vyšetření a řekl: máte v břiše 3 nádory. Jsou velmi agresivní. Doporučuji vám, abyste okamžitě začala s chemoterapií.
která nádory zmenší a pak možná budeme moci provést operaci. Elizabeth řekla, že dobrý způsob je říct: moc vám děkuji za radu, půjdu domů a budu o tom vážně uvažovat. Proto je velmi důležité zvážit své možnosti. 2. Timoteovi 1:7. Bůh nám zajisté nedal ducha bázlivosti, nýbrž moci a lásky a rozvahy. Zdravý rozum tyto věci zvažuje. Na začátku týdne, když jsme se zabývali depresí, jsme se podívali na zdravou mysl a zjistili jsme, že je to právě tady. V přední části mozku je to místo, kde se odehrává náš rozum, intelekt a úsudek a kde se dělají naše rozhodnutí. A když si to uvědomíte si, že Bůh navrhl, aby každé naše rozhodnutí bylo učiněno podle rozumu, intelektu a úsudku. Nevím, jak vy, ale já při svých rozhodnutích potřebuji Boží pomoc. A tak nám Bůh dal možnost zvolit si ho. Když si zvolíme Boha, zvolíme si život. Když si zvolíme Boha, zvolíme si vše, co je dobré. Když si zvolíme jeho, zvolíme si život a v tom jsme si ho vybrali. Takže dnes brzy ráno jsem Bohu odevzdala svou přední část kůry mozkové. A řekla jsem: Otče, dnes večer potřebuji tvou moudrost, abych věděla, jaká rozhodnutí mám udělat. Potřebuji tvou moudrost, abych věděla, co mám říct, protože on každého zná osobně. A právě na tomto místě bych vás ráda seznámila s jedním žalmem, než se vrátíme k Elizabeth Kochové. Je to žalm 139, kde Bible říká: Ty mě, Hospodine, zkoumáš, ty mě znáš, ty víš, jak sedám a jak vstávám zas, už z dálky rozumíš mým myšlenkám. Sleduješ, jak chodím i jak uléhám, všemi mými cestami se zabýváš. Verš 4. říká: Ještě než mi přijde slovo na jazyk, ty už to, Hospodine, všechno víš. Zezadu i zpředu si mě obklopil, svou dlaň si na mě položil. Takové poznání je nad mé chápání, je příliš hluboké, na to nestačím. Kam bych byl unikl před duchem tvým? Před tvojí tváří, kam bych se skryl? Kdybych do nebe vystoupil, tam si ty. Kdybych si ustlal v podsvětí, i tam si. Kdybych si oblékl křídla jitřenky, kdybych se usadil za mořem dalekým, i tam by mě vedla ruka tvá pravice by mě držela. Kdybych si řekl: snad pohltí mě tma, až světlo kolem mě noc vystřídá. Tobě nebude temná ani tma, noc jako den ti záři dá. Tma bude pro tebe světlu podobná, takže není kam jít, ale Bůh tam je. A další verš říká: Vždyť ty jsi utvořil mé ledví, utkal si mě v lůně mé matky. Porodila jsem 6 dětí. Když jsem čekala ty děti, nevěděla jsem, co se tam děje, ale Bůh to ví. A pak verš 14. říká: Vzdávám ti chválu za to, jak jsem úžasně stvořen, vzbuzuje to bázeň. Tvé dílo je obdivuhodné, má duše to velmi dobře ví. Před tebou nebyla skryta má kostra, když jsem byl utvářen v skrytu, utkán v útrobách země. Tvé oči viděli můj zárodek a do tvé knihy se zapisovaly všechny dny. Utvářeli se, nebyl ani jeden z nich. Miluji starou angličtinu, víte, o čem ty verše jsou? O naší DNA. Není to ono, že jsme podivně utkáni v útrobách země, přestože jsme nedokonalí. Všichni se dnes rodíme s mírně defektním DNA. Ale jak jsme si řekli na začátku týdne, genetika může nabít zbraň, ale životní styl stiskne spoušť. Chvála Bohu za to. A v dalším verši se píše: O, jak dokonalé jsou tvé myšlenky vůči mně, Bože, jak velký je jejich součet. Kdybych je měl spočítat, bylo by jich víc než písku. Počítali jste někdy písek? Když se probudím, jsem stále s tebou. Krásné podání v žalmu 139, jak Bůh ví. Zná nás, ví, kde jsme, ví, kolik vlasů máme na hlavě. Porodila jsem 6 dětí, hodně času jsem strávila pohledem na své děti, jak je milují, ale nevěděla jsem, kolik mají na hlavě vlásků, i když jich neměli mnoho, ale Bůh to ví. Elizabeth Kochová se podívala, že jí byla nabídnuta chemoterapie,
radioterapie, operace na 3 nádory v břiše. Šla domů a zvažuje. Kamarádka se o tom doslechla a všichni byli smutní. Elizabeth Kochová byla v polské církvi Dynamo. Každou sobotu dělala všechny zákusky nebo většinu z nich. A tady má najednou v břiše 3 nádory. Navštívila jí kamarádka a řekla jí: Elizabeth, nevím, nakolik si tomu otevřená, ale existuje paní jménem Barbara O'Neill, která má zdravotní centrum a ukazuje způsoby, jak lze nad rakovinou zvítězit. Elizabeth měla zájem. Elizabeth se podívala a druhý den si rezervovala 2 týdny na našem pobytu a přijela na náš pobyt. Tato paní je vegetariánka. Moc necvičí, nejí maso, nepije kofein, nepije alkohol. Jak by mohla dostat rakovinu? Co pak nedělá všechno správně? Když poslouchala přednášky, otevřely se jí oči. Věděli jste, že přednášky jsou jako zrcadlo? Věděli jste, že se čas od času rozsvítí žárovka, v níž Duch Svatý píchne do vašeho srdce? Ale víte, co dělá, když píchne do vašeho srdce? Říká: teď vám ukážu, co máte dělat, protože v každé fázi nám dává svobodnou volbu. V každé fázi. Ve Zjevení 3.20 se píše o velkém Bohu nebes, který říká: hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu. Bůh není v každém člověku, dává nám možnost volby a řekl, že pokud někdo uslyší můj hlas a otevře dveře, kdo otevírá dveře? My. Jak otevíráme dveře? Svým rozumem, intelektem a úsudkem. Není divu, že Job 22, verš 21 říká: nyní se s ním seznam, jen se s ním důvěrně stýkej. Seznamte se s ním a pak dál píše: a užívejte pokoje. Dobro ti skrze to bude vcházet. Jak se seznámíme s Bohem? Přečtěte si o něm. Matouš, Marek, Lukáš a Jan. 4 různí muži podali své příběhy o Ježíši. Čtěte o něm a můžete jít ještě o krok dál a přečíst si krásnou knihu s názvem Touha věků. Jaká je to krásná kniha. Mohli byste ji přečíst, kdybyste každý den za měsíc přečetli několik stránek, ale mně to trvalo 2 roky. Nedokázala jsem se přes tenhle kousek posunout a pak jsem se k němu vracela a tenhle kousek si zopakovala. Protože jsem vášnivá čtenářka, od dubna, co jsem tu, jsem přečetla vlastně 6 knih. Ale pořád jsem se vracela. Nechtěla jsem jít dál. Seznámíte se s krásným Spasitelem. A vzpomínám si na jeden příběh, kde Ježíš a jeho učedníci jdou a dívají se, že slyší nějaký hluk. A je tam pohřební průvod. Je to hned za městem a za ním jsou truchlíci, kteří dělají velký hluk. Lidé nesou lehátko, na kterém ležel mrtvý muž, mladý muž. Jeho matka šla vzadu a plakala. Ježíš se podíval a učedníci viděli, jak se Ježíšovi nohy otočily směrem k pohřebnímu průvodu. A jsem si jistá, že si někdy říkali: co teď dělá, kam teď jde? Přistoupil a dotkl se már. Nosiči se zastavili. Tehdy řekl: chlapče, říkám ti, vstaň. A ten mrtvý se posadil. Ježíš ho vrátil jeho matce. Jaký krásný Spasitel. Věděl, že to byl její jediný syn. Neměla manžela, nikoho, kdo by se o ní staral. Nemohl to nechat být, ale projít kolem. Takže když Bible říká, že se s ním seznámíš a budeš mít pokoj, přijde k tobě dobro. Když Elizabeth Kochová poslouchala přednášky na našem pobytu, zjistila několik věcí. Zjistila, že rakovina miluje a my musíme vědět, co rakovina miluje, abychom ji mohli zastavit. Také musíme vědět, co rakovina nenávidí, protože jí to chceme dát. Je to tak? Zjistila, že rakovina miluje cukr.
Rakovinná buňka spotřebuje 15krát více glukózy než jakákoliv jiná buňka. Na konci přednášky řekla, ach jo, zeptala jsem se, co to je. Řekla, že dělávala, nevím, jestli znáte dezert Pavlova. Myslím, že je to australský dezert, ale jsou to bílky vyšlehané s cukrem, pomalu upečené, takže se tomu říká bezé. Je to tak? Dělávala Pavlovy pusinky a dělala je takhle velké a nahoru se, myslím, dávala šlehačka a ovoce nebo něco takového. Aby udělala Pavlovu, říkala, do takhle velké Pavlovy jsem dávala 16 hrnků bílého cukru. Řekla, věřím, že jsem si rakovinu jen přikrmovala. To byl jeden z bodů. Zjistila jsem, že když lidé překonávají rakovinu a podíváte se na historii, může v tom být trochu toho a trochu onoho a pak trochu tady, možná trochu genetiky, ale pamatujte, že genetika nabíjí zbraň, spoušť mačká životní styl. Rakovina také miluje kyselé prostředí a hádejte, co je nejkyselejší látka, kterou můžete do svého těla dostat? Rafinovaný cukr. Na cukrové třtině není nic špatného. Všechny ty minerály ji alkalizují, ale když cukr z cukrové třtiny extrahují, stává se z ní čistá kyselina. Doktor Judkin napsal o cukru knihu s názvem Čistý, bílý a smrtící. V jedné z kapitol své knihy tvrdí, že by měl být zakázán, protože je tak nebezpečný. Jak může být něco tak sladkého tak špatné? Cukr také miluje prostředí bez kyslíku. Co tedy rakovina nesnáší? Rakovina nesnáší, když přestanete užívat cukr nebo veškerou glukózu. Rakovina není ráda, když v těle vytvoříte zásadité prostředí. Rakovina nesnáší kyslík. Mám mnoho knih o lékařích, specialistech a naturopatech po celém světě, kteří pomáhají překonat rakovinu. A když je čtu, jsou v nich drobné rozdíly. Někteří podávají nitrožilně vitamin C, jiní doporučují semínka meruňkových jader. Takže jsou tam rozdíly, ale všichni mají 3 společné jmenovatele. A já jsem sem vložila tyto 3 společné jmenovatele. Ukážu vám, proč rakovinné buňky milují glukózu. Tento týden jsme se na to podívali několikrát. Tady je buňka, centrální obchodní čtvrť lidského těla. Glukóza vstupuje dovnitř, prochází 20stupňovou dráhou a tato 20stupňová dráha nám dává 2 jednotky energie. Konečným výsledkem 20stupňové dráhy je chemická forma glukózy zvaná pyruvát. Budeme jí říkat prostě P. Je to chemická forma glukózy, která se dostává do 8stupňové dráhy. Tato 8stupňová dráha se z dobrého důvodu nazývá elektrárna buňky, protože dodává 36 jednotek energie. V čem je rozdíl? Je to kyslík. Tato cesta využívá kyslík, tato cesta nepoužívá kyslík. Tato 20stupňová dráha je také velmi rychlá, takže spotřebovává hodně glukózy. Takže v podstatě se jedná o rakovinovou buňku. Najdete mnoho lidí, kteří jsou, vždycky říkám, bojující a vítězící nad rakovinou bez ohledu na její stádium. Netrpí rakovinou, nenechávají se jí strhnout, vítězí nad ní. Zjistíte, že spousta z nich nemá žádnou energii, velmi málo energie, protože spousta jejich buněk běží sem nahoru a tam běží rakovinné buňky. A to je velmi rychlá dráha, takže budou spotřebovávat 15krát více glukózy a k běhu nepotřebují kyslík.
Ukážu vám, co udělala Elizabeth Kochová. Elizabeth Kochová za mnou přišla a řekla, udělám všechno, co řeknete. Ach, miluju, když to lidé říkají, cokoliv řeknete, udělám. Tak jsem řekla, uděláme tohle, tu rakovinu vyhladovíme. Jak ji vyhladovíte? Abyste ji vyhladověli, musíte vědět, co má ráda. Miluje glukózu. A tak jsme navrhli 6 týdnů, žádný cukr, žádný med, žádné sladké. Co bude jíst? Je tu hodně zeleniny, hodně luštěnin, hodně ořechů, hodně semínek. Můžete tak získat krásnou rozmanitost. Někteří lidé, kteří k nám přicházejí, se rozhodnou pro rozvrh. Pondělí den fazolí, úterý den čočky, středa den biotofu. Čtvrtek den černých fazolí, je jich tolik, že můžete mít každý den jinou. A tolik různých druhů zeleniny. Musela také zkontrolovat svůj dům, aby se ujistila, že není kontaminován plísní. Víte, plísně milují cukr, milují vlhké prostředí. A onkolog dr. Tullio Simoncini napsal knihu, která se jmenuje Rakovina je houba. Och, jako onkolog zjistil, že každý pacient, kterého testoval, měl v těle nějakou formu kandidy a dosahoval 90% úspěšnosti. Získával nejalkaličtější směs zvanou soda bikarbona a nechával si ji vpravovat do těla porterem, a když vstřikoval sodu bikarbonu přímo do rakoviny, rakovina totiž nemůže přežít v zásaditém prostředí. Miluje kyselinu. Úspěšnost byla 90%. Mám kamarádku, která tady žije. Možná znáte její doktorku Emu Filcovou. Vzala k němu jednu ze svých pacientek v Itálii, ale musel přijít do hotelu a musel se obléknout do tmavého oblečení, protože byl vyšetřován. Ve skutečnosti, jak jsem naposledy slyšela, byl ve vězení obviněn z neúmyslného zabití. Můj manžel řekl, že kdyby tomu člověku dal chemoterapii, nebyl by ve vězení. Mám pravdu? Přišel k němu někdo v posledním stádiu a stejně by zemřel. Člověk neví, protože předpokládám, že jste dospěli k závěru jako já, že zprávám nemůžete věřit. Manžel mi poslal takovou drobnost, která byla ve zprávách. V Austrálii včera zemřel muž na covid. Byl plně očkovaný a psalo se tam, že protože byl očkovaný, nedostal to tak zlé. Bylo by to horší. Nechám to na vás. Zjistila jsem, že Elizabeth Kochová byla ve svém domě velmi vybíravá, ale také jsem zjistila, že Elizabeth Kochová miluje sýr. Řekla, vzala jsem svou malou dcerku do sýrárny, viděli jsme obrovské, velké bloky sýru a byly zelené. Dělají to tak, že odříznou zelenou část a pak ji nakrájejí a zabalí. Takže je velmi obtížné koupit sýr bez plísně. Abyste plíseň vyhladověli, zajistěte, aby nedostávala cukr. Někdo by řekl, ale Barbaro, nepotřebuje snad každá buňka ke svému chodu glukózu? Potřebuje. Ale rychlé uvolňování glukózy v sacharidech a cukrech ji v podstatě jen živí. Pokud se vám podaří zajistit, abyste měli v těle hromadu kyslíku,
Glukóza z paliv s nižší dodávkou glukózy se dostane až sem. Je to naprosto v pořádku. V mé knize Samouzdravující kód od stvořitele, budeme ji mít dnes večer opět v prodeji a pokud odjíždíte a nebudete ji moci dnes večer sehnat, je na Amazonu. Moje kniha Samouzdravující kód od stvořitele tedy podrobněji zkoumá to, co vám dnes ukážu. A cituji doktora Otto Warburga, je to profesor, 1946 dostal Nobelovu cenu za objev toho, co vám tady ukazují, a není to nic nového. Protože rakovinné buňky spotřebovávají 15krát více glukózy než jiné buňky, spotřebovávají při aplikaci chemoterapie více chemoterapie než ostatní buňky. Tak funguje chemoterapie. Neštěstím je, že některé dobré buňky ji spotřebují a budou také zabity. Je to jako, které buňky budou zabity nejvíce, samozřejmě rakovinné buňky, ale některé z dobrých buněk také. Za druhé, ale než přejdu od čísla 1, definuji, co jedla. Každé jídlo jedla zeleninu, napůl syrovou, napůl vařenou, každé jídlo měla nějaká semínka a ořechy, každé jídlo měla luštěniny. A protože byla tak dobrá kuchařka, netrvalo dlouho a dokázala se přizpůsobit a upravit a připravit nádherná jídla podle svých polských receptů. Místo smetany používala kokosový krém, místo másla používala kokosový nebo olivový olej. Přizpůsobovala své recepty a vařila nádherná jídla. Za druhé, zabít. Myslím, že se musíme zbavit mentality zabíjení. Když tělo není v pořádku, je třeba pracovat s jeho léčivými schopnostmi. A Bůh nám ve své moudrosti a milosrdenství dal byliny, které rakovinu zabíjejí a nás nezabíjí. Není to dobrá zpráva? Zatímco radioterapie a chemoterapie, které sice zabíjejí rakovinné buňky, ale zabíjejí i ty dobré. V Žalmu 104:14 Bible říká, že Bůh dal byliny ke službě člověku a tak vám přicházejí sloužit. Jaké jsou tedy některé z bylin? Definovala jsem je ve své knize. Česnek. Česnek je silný plísňový zabiják a to je to, co udělal doktor Tullio Simoncini, když řekl, že rakovina je plíseň. Člověk může mít v těle kvasínky, které nemají rakovinu, ale pokud budou pokračovat, mohou se do ní vyvinout, pokud budou mít správné podmínky, pokud budou mít hodně cukru, kyselé prostředí a málo kyslíku. Takže česnek, extrakt z olivových listů, extrakt z grapefruitových semínek GFSE, také Pau de Arco, je to jihoamerická bylina, také některé esenciální oleje a nezapomeňte, že esenciální oleje jsou velmi, velmi silné, takže máte jen několik kapek, takže esenciální oleje jsou oregano, které je poměrně silný zabiják plísní a kvasinek, také hřebíček je velmi účinný a tymián. Jak jsem ukázala na začátku týdne, myslím, že to bylo v pondělí večer, když jsme se zabývali skutečnou příčinou nemocí. Podívali jsme se na životní cyklus a ukázali jsme si, jak mikroorganismy mění své role v závislosti na prostředí. Přizpůsobují se a adaptují. Proto když má někdo bakteriální infekci a stále bere antibiotika, část bakterií se zabije, ale část bakterií se adaptuje a přizpůsobí. To jsou vaše superbakterie. Měli bychom si položit otázku, proč? Proč jsou tam bakterie? Proč jsou tam kvasinky a plísně? Job 29:16 v Biblii píše, prověřil jsem spor, který jsem neznal. A vzpomeňte si na přísloví 26:2. Prokletí bez příčiny nepřijde. Žádný problém se nestane bez příčiny. I u těchto je třeba je střídat, protože stejně jako mikroby se i patogenní mikroby, které nechceme, kvasinky,
bakterie, plísně, viry mohou adaptovat a přizpůsobit, a proto navrhuji týden na tomhle, týden na tomhle, týden na tomhle, týden na tomhle, aby se neustále přizpůsobovali a adaptovali. Takže právě když si mikroby začnou zvykat na česnek, přerušíte ho a začnete používat něco jiného. Tak to udělala Elizabeth Kochová. Za třetí, alkalizujte. Jak tedy alkalizujeme? Můžete pít sodu bikarbonu. Jediné, co tím uděláte, je, že alkalizujete svůj žaludek a vy nechcete, aby byl žaludek alkalizovaný, protože žaludek by měl být kyselý, aby rozkládal potravu. Jediná část těla, která by měla být kyselá, je žaludek. Pokud má někdo rakovinu hrdla a žaludku, doporučuji mu pít sodu bikarbonu brzy ráno a těsně před spaním, protože soda bikarbona alkalizuje pouze to, čeho se dotkne. Jediný případ, kdy se soda bikarbona může dostat do těla, pokud nejste onkolog jako doktor Tullio Simoncini a můžete si ho aplikovat injekčně, jediný jiný případ by byl, kdybyste ho užívali jako klystýr, pokud by měl někdo rakovinu v dolní části tlustého střeva, protože pamatujte, že jen alkalizuje to, čeho se dotkne. Ale co můžete dělat? Můžete užívat potraviny a nápoje, které alkalizují, a jediným z nejvíce alkalizujících nápojů, které můžete užívat, jsou zelené nápoje. A protože v Misty Mountain máme velkou zahradu, sbíráme divokou zeleň. Cokoliv jedlého, obvykle asi 4 na 1, možná 4 šálky divoké zeleně, smícháme ji se 4 šálky vody, dokud není voda zelená. Přecedíme ji a pak ji dáváme našim hostům, kteří jsou zde, aby porazili rakovinu. Dáváme jim litr zeleného nápoje na piky během celého dne, který prostě chutná jako tráva. Takže do něj obvykle dáváme mátu, nebo někdy do něj dáváme meduňku, nebo někdy do něj dáváme citronovou trávu, jen aby to chutnalo trochu lépe. Je to stejné jako pití trávy. Pokud nemáte krásnou zahradu se spoustou zeleně jako já a ve své knize receptů ji nazývám skvělý zelený nápoj, na který můžete použít chlorofyl, protože tyto zelené rostliny mají tak vysoký obsah minerálů, že alkalizují. Můžete také užívat zelený ječmen. Můžete si koupit produkty zvané Super Greens. Zelená pšenice, spirulina. Všechny tyto zelené rostliny mají neuvěřitelně vysoký obsah minerálů. Jsou to alkalizující minerály a když je pijete, tak se dostávají do tkání a alkalizují je. Nejvíce kyselinotvorné potraviny jsou maso, cukr, kofein, alkohol. Ve své knize mám kapitolu s názvem Kyselá a zásaditá rovnováha, kde je uvádím. Nejvíce zásadité potraviny jsou vaše zelenina, takže hodně zeleniny. Jíst hodně zeleniny každý den, nemáte žádné omezení zeleniny, takže tak se můžete alkalizovat a držet se dál od kyselinotvorných potravin. Ale jsou některé potraviny, které jsou kyselinotvorné, například ořechy, pekanové ořechy, černé fazole. Jsou tu některé kyselinotvorné potraviny. Ale abychom dosáhli správné rovnováhy, musíme přijímat asi 80 až 90% zásaditých potravin a asi 10 až 20% kyselinotvorných potravin. Takže je naprosto v pořádku, když si dáte trochu těch potravin, které jsou na kyselé linii, pokud je většina vaší stravy zásaditá. Další věc, kterou děláme pro alkalizaci, jsou zábaly se sodou bikarbonou. Se zábalí ze sody bikarbony používáme přibližně 2 kg sody. Koupíme ve 20-kilových pytlích v obchodě s potravinami.
Použijeme 5 litrů vařící vody a asi 1/3 šálku citronové šťávy. A ručníky namočíme, vyždímáme a zabalíme nohu a pak ji přikryjeme, zabalíme další nohu. Zabalíme trup, přikryjeme to, takže celé tělo je v zábalu sody bikarbony. A co se děje v tom horkém vlhkém prostředí? A přikryjeme ho vlnou. Udržujeme ho v teple. To jsem nevěděla asi rok, ale je to předvedeno na YouTube. Asi před 4 lety jsem byla v Invercargillu a jeden indický lékař mě požádal, abych k ním přišla a požádali mě, abych to předvedla. Jeho žena, která je ředitelkou zdravotního střediska, mi pomohla a spolu s jejich 15letým synem jsme to mohli předvést. Každopádně jsem s někým mluvila asi o 10 měsíců později a paní mi řekla, děláme zábaly. Divila jsem se, jak víte, jak se dělají zábaly. Ona řekla, je to na YouTube. Je to na YouTube? Divila jsem se. Tak je to na YouTube. Je to na YouTube. Dá to trochu práce to udělat a v ideálním případě to nenechávám nikoho dělat v našem středisku, dokud ho nezaškolím, protože je důležité to dělat správně. Je důležité, aby se tam nedostal vzduch, protože to alkalizuje přes kůži. V našem středisku máme také hyperbarickou komoru. Hyperbarickou komoru. Hyperbarická komora dodává do těla kyslík. Henryho zákon říká, že pod tlakem plyn přechází do kapaliny. Zde je plynem kyslík a kapalinou jsou samozřejmě tělesné tkáně a krev. Takže v této malé hyperbarické komoře je to takový malý kruhový stan. Zapneme ho a napumpujeme do něj čistý kyslík a pacienti v něm obvykle leží hodinu. Vím o ozdravném pobytu v Edenu. Jmenuje se Eden Valley v Lovelandu v Coloradu. Vím, že tam dělají hyperbarickou komoru. Tohle jsme udělali s Elizabeth Kochovou. Takže vidíte, že jí dáváme všechny podmínky, které rakovina nesnáší. Naším cílem bylo vytvořit v Elizabetině těle prostředí, ve kterém rakovina nepřežije. Tělo a pouze tělo je účinným lékařem a pokud má správné podmínky, tak se uzdraví. Za čtvrté, rovnováha. Co mám na mysli pod pojmem rovnováha? Užívání probiotik. Co je to probiotikum? Je to bakterie Lactobacillus acidophilus bifidus v blízkosti 2 hlavních zdravých nebo přátelských bakterií, které žijí v trávicím traktu. A správně fungující střeva potřebují správnou rovnováhu. Když se tedy užije brzy ráno a ideálně 3/4 hodiny před snídaní ve formě prášku, dostane se až do tlustého střeva, kam chcete. A pokud tam jsou nějaké kvasinky jako candida a vymknou se kontrole, zaplaví trávicí trakt dobrými bakteriemi a vrátí je pod kontrolu. S Elizabeth jsem také mluvila o tom, zda v jejím životě existuje někdo, vůči komu cítí hořkost. A někdy v některých případech více než v jiných může být s nemocí spojen duchovní nebo emocionální aspekt. Vzpomínám si, že před 25 lety jsme v jednom léčebném centru, kde jsem pracovala, měli paní se zánětlivým onemocněním prsu. Její prs byl 3krát větší a začínal se rozpadat, byl ve velmi pokročilém stádiu. Když jsme se podívali na její anamnézu, rakovina prsu se u ní objevila poté, co zjistila, že její 17letá dcera byla znásilněna. Jak ublížit matce je takovouto zprávou. Takže co můžete dělat, když jste prožili trauma? Pokud s vámi bylo zacházeno velmi, velmi špatně, co s tím můžete dělat? První věc, kterou můžeme udělat, je to, co říká Bible, že musíme udělat, a to je odpustit. Bible říká, že přijde soudný den.
A Bible říká, že každý člověk se bude muset zodpovídat z toho, co udělal. A Bible říká, to je to, co Bůh říká. Pomsta je má, já odplatím. A já k tomu něco dodávám, že on to udělá lépe, nechte to na něm. A teď, když ten člověk, který byl násilník, který byl zneuživatel, je zasažen do srdce a vidí svou chybu a padne před Bohem a řekne: Otče, odpusť mi, očisti mě, obnov mě, tak on to udělá. Ale víte, co také řekne? Teď musíš jít do vězení, musíš se zodpovídat za zlo, které jsi udělal, ale já ti odpouštím. A protože jsi se toho vzdal a vyznal, nebudeš muset stát před soudem. To už je to, v co doufáme a za co se modlíme, že ano. Není tomu vždycky tak, ale to je Boží práce, to není naše. Naší úlohou je odpouštět. Vzpomeňte si, co řekl Petr Ježíšovi v domnění, že je velmi velkorysý. Jak často bychom měli odpouštět? 7krát? A my víme, co Ježíš řekl. 70krát 7krát. Nikdy nepřestaneš. Odpuštění je jediný recept v celém vesmíru, který má moc rozbít chemická pouta nepřátelství, hněvu a nenávisti. A na to jsme se zaměřili, když jsme se zabývali depresí. A chci vám to ukázat, zejména pro ty, kteří tu nebyli, a pro ty, kteří tu byli, abychom si to zrekapitulovali. Zde je nervová buňka. A nervová buňka má přijímací stanice. A tyto přijímací stanice přijímají chemické zprávy z další nervové buňky a přenášejí je dolů po rameni a pak se uvolní ven do malých glutonů. Tyto přijímací stanice přijímají chemické zprávy z další nervové buňky. Doktorka Caroline Leaf, křesťanská psychoanalytička, to vysvětluje velmi dobře, řekla: když jsme v pokušení s negativitou, v pokušení držet se zášti. A v malé knize Život naplněný pokojem v 18. kapitole Psychoterapie se píše: zármutek, úzkost, nespokojenost, výčitky svědomí, pocit provinění a nedůvěra, to vše podlamuje životní síly a přivolává nemoci a smrt. To řekla na počátku 19. století. A doktorka Caroline Leaf v knize Kdo vypnul můj mozek ukazuje, jaká věda zatím stojí. Když se naplňujeme negativitou nebo si ji hýčkáme, je tato negativní myšlenka jako vánek, který prochází větvemi a v tu chvíli ji můžeme nechat odejít, nebo se jí můžeme držet. Když se jí držíme, tak si ji hýčkáme. A trny rostou mezi dendrity. Mezi dendrity rostou fyzické trny. Tady jsou fyzické trny. A právě tak může smutek, úzkost, nespokojenost, výčitky, vina, nedůvěra přivolat rozklad a smrt. A ráda bych přidala ještě jedno slovo, dokonce i rakovinu do těla. Ale řeknu vám něco úžasného. Až půjdeme večer spát, řekněme, že dnes každý z nás odpustí každému, kdo nám kdy v životě ublížil, kdo nás nepochopil, kdo nás zneužil, ať už sexuálně, fyzicky, citově, slovně. Odpustíme. A mám pro vás dobrou zprávu. Nemusíte to tak cítit, jak byste mohli. Prostě to udělejte, protože je to zákon mysli. Když se tak rozhodnete, vaše emoce a pocity tomu skutečně budou odpovídat. Může to trvat pár dní, může to trvat týden, než se budete cítit skvěle, ale prostě to udělejte. Nedá se o tom diskutovat, musíte to udělat. Řekněme, že dnes večer, když jdeme spát, a nejlépe v 9 večer, nejdéle v 10 hodin, se díky našemu rozhodnutí odpustit stimuluje čistící systém. Říká se mu glymfatický systém. A v knize Proč spíme to vysvětluje i doktor Matthew Walker, britský neurolog. Glymfatický systém je tvořen gliovými buňkami a v mozku je více gliových buněk než nervových buněk. A my máme bilion nervových buněk. Takže se rozhodneme odpustit.
A pak, když půjdeme večer spát, nastoupí glymfatický systém a vysaje všechny trny. Není divu, že Ježíš tolik zdůrazňoval důležitost odpuštění. Povím vám něco o Dagovi. Dagovi je 40 let, přišel k nám s rakovinou prostaty. U každého typu rakoviny mohou existovat drobnosti, které se pro ten typ rakoviny dělají navíc. Tohle je základ, kterým jsem vás provedla, ale na rakovinu prostaty měl také zinek. A také bylinu, která se jmenuje solný piment. Solný piment může snížit zánět prostaty. A protože je v hormonálním systému také anin, krém z divokého jamu, o kterém jsme mluvili o hormonech na začátku týdne. Takže existuje několik drobností, které přidáváme pro tuto konkrétní rakovinu. Zeptala jsem se Daga, jestli měl šťastné a zdravé dětství. Odpověděl ne, otec na mě celý život křičel a začal se dost rozčilovat, tak jsme šli dál. Později v týdnu si vyslechl mou přednášku o odpuštění, o síle odpuštění, které přetíná řetězy, jež vás poutají k bolestné minulosti. Dává vám křídla, dává vám svobodu, dokonce vám vytře trn z paty. Po přednášce jsem se zeptala, Dagu, už si odpustil svému otci? Řekl, ty tomu nerozumíš. Celý život na mě křičel. Řekla jsem, chápu, že to muselo být hrozné, ale Dagu musíš, tvoje uzdravení závisí právě na tom, tomu nerozumíte. Odmlčela jsem se. O 2 minuty později řekl, už jsem to udělal. V přednášce jsem ukázala, že je to jen rozhodnutí, prostě ho uděláte. Vaše pocity se vás budou snažit zadržet, prostě to udělejte. To jsou vaše otěže. Co dělají otěže s divokým koněm? Jen do toho. To jsou vaše pocity, myšlenky a emoce, které se pohybují nahoru a dolů jako vítr. Bůh nám dal tu svobodnou prefrontální kůru mozkovou, abychom ji udrželi tam, kde má být. Prostě to udělejte. Gratuluji, Dagu, řekla jsem. Jak hodiny a dny ubíhaly, Dag se začal usmívat. První týden programu vyprávěl lidem o tom, jak na něj otec celý život křičel. A víte, co Dag vlastně dělal? Ta cesta jeho otce, který na něj křičel, se zvětšovala a zvětšovala a zvětšovala jejich fyzické cesty, protože si to stále vztahoval. Lidé, když ho viděli přicházet, drželi se dál od něj. Byl naštvaný. Druhý týden jsme viděli jiného člověka. Bylo to neuvěřitelné. Trvalo to asi 24 hodin a viděli jsme, jak začíná měknout. Je zákonem mysli, že vaše slova ovlivňují vaše pocity, proto si dávejte pozor na svá slova. Dag si neuvědomil, že tím, že ten příběh vypráví znovu a znovu a znovu, celý problém ještě zhoršuje. Jeho otec už byl mrtvý, ale on byl stále spoután tím, co se stalo v jeho dětství. A když odpustil, uznal, že existuje soudce, který je mnohem větší než já a který se s tím vypořádá. Mou úlohou je z toho vyjít. Jak z toho vyjít? Odpuštěním. Odpuštění přetíná pouta, která vás poutají k bolestné minulosti. Prostě to udělejte. Je to rozhodnutí prefrontální kůry mozkové. Prostě to udělejte, vaše pocity se přizpůsobí. 3. den se Dag začal usmívat. Předtím jsme ho usmívat neviděli. Ve skutečnosti ten druhý týden už vůbec nevyprávěl ten příběh. A když jsem to viděla, pomyslela jsem si, že to jeho glymfatický systém udělal. Glymfatický systém vytřel trny. A tato cesta, která ho bolela, on přestal klesat, být na dně. A podívejte se, co se stalo s tou cestou. Bylo jí stále méně a méně a méně a cesta odpuštění se stávala stále více a více. 21 dní. Výzkum ukazuje, že se vytvoří nová cesta. 60 dní, než se dostane do cementu.
Jednou z věcí, které ráda dělám, je, že se učím nazpaměť a zjišťuji, že je to přesně tak. Musím si to nejdřív zacementovat, abych to mohla vyprávět. Je to stejný proces. Výzkumy nyní ukazují, že náš mozek může být přepracován až do dne, kdy zemřeme. Není to dobrá zpráva? Říká se tomu neuroplasticita, měkký drát. Dříve si mysleli, že náš mozek je pevně zadrátovaný, ale v posledních 15 letech říkají, aha, mýlíme se. Zajímalo by mě, kolik věcí, které teď říkají, se v příštích letech ukáže jako chybné. Proto miluji Biblii a tu malou knížku Život naplněný pokojem. Zde jsou pokyny pro nás, které nám velmi jasně ukazují cestu, kterou se máme vydat. Nemůžeme se mýlit, protože tuto knihu napsal sám Stvořitel. Je to nejlepší lékařská kniha, jakou máme. Je to nejlepší psychologická kniha, jakou máme. Je to nejlepší psychiatrická kniha, jakou máme. Je to nejlepší biochemická kniha, jakou máme. Nemůžete ji vylepšit. Elizabeth Kochová se vrátila k lékaři o 3 měsíce později. Pamatujte si, že všechno plnila, byla pilná. Lékař se podíval na její krevní testy, podíval se na ní a řekl, jen pokračujte v tom, co děláte a přijďte za 6 měsíců. Co řekl při první návštěvě? Musíte okamžitě podstoupit chemoterapii, je to vážné. Po roce byla na dalším vyšetření a nádor byl skoro pryč. Po 6 týdnech začala Elizabeth Kochová přidávat trochu ovoce a trochu více sacharidů. Byla velmi svědomitá. Volala mi, Barbaro, dělám to správně? Mám to dělat takhle? Řekla jsem, výborně, Elizabeth. Myslím, že trvalo ještě asi 10 měsíců, než zmizel další nádor. Zhubla, vysadila léky na krevní tlak. V noci už nemá zapnutý přístroj na spánkovou apnoe. Říkala, že když zmizel druhý nádor, přišel její manžel, usmál se a jen se jí dotkl. Má svou ženu zpátky, už o ní nepřijde. Teď už je to 5 let. Elizabeth Kochová přednáší, pořádá kurzy vaření, vypadá úžasně. Řekla mi, cítím se teď lépe, než jsem se cítila ve svých 40 letech. V každém případě se mohou vyskytnout drobné rozdíly. Proto bych vám ráda pověděla také o Eileen. Eileen k nám přišla s rakovinou prsu, bylo jí kolem 50 let. Zvolila si přirozenou cestu, o které někteří lidé říkají, že jsem si zvolila přirozenou cestu, která nefungovala. Já říkám, kterou cestu jste si vybrala, protože existuje mnoho léčebných způsobů. U rakoviny prsu bylo naprosto nezbytné, aby vyrovnala hormony. Nemůžete dostat rakovinu vaječníků, dělohy, prsou, pokud jsou hormony vyvážené. Takže se všemi případy rakoviny reprodukčního systému musí vyrovnat hormony. Tak začala používat Anna's Wild Yam krém, aby se vyrovnaly hormony. To vše zavedla. Je to manželka adventistického pastora v Austrálii. Každých pár týdnů mi volala, Barbaro, dělám to správně. Začala také přikládat na prsa obklady z ricinového oleje. Ricinový olej proniká hlouběji než jakýkoliv jiný olej. A tam, kam pronikne, dokáže rozbít boule, hrbolí, srůsty, dokonce rozbije i kostní ostruhu, ale nikdy vám nerozbije kost. Jak to dělá? No to je jedna z otázek, kterou položíme Bohu v těch nebeských síních. Je to tak? Mohu vám jen říci, že Žalm 104:14 říká, že Bůh dal byliny ke službě člověku. Takže když použijete byliny, pracují s vámi, vědí, že je to nepřirozený útvar a rozbíjí ho. Takže postupně, krůček po krůčku to ricinový olej rozloží. Není to přes noc, není to po týdnu. Prostě to dělejte to. A také u rakoviny prsu je důležité se ujistit, že to, co se dotýká prsu, je přírodní vláknina. Vyzývám vás, dámy, abyste zkusili najít podprsenku z přírodního vlákna. A podprsenky z kosticí jsou nebezpečné, protože prsní tkáň je lymfatická tkáň
a ta se čistí do uzlin v podpaží. Je tam velmi účinná brána, která tento proces čištění zastavuje. Chápete, že do toho může vstupovat mnoho faktorů? Proto je každý případ jiný. V každém případě je třeba nasadit si detektivní klobouk, podívat se na historii, na emoce, na dům, ve kterém žili. Jedna paní, které bylo teprve 35 let, k nám přišla s velmi pokročilou rakovinou. Žila už jen 3 měsíce, bydlela v plesnivém domě. Netušila, že plesnivý dům může přispívat k její rakovině. Je to velmi smutné. Když k nám někdo přijde s rakovinou, řeknu mu, viděli jsme 3 výsledky. Za prvé, viděli jsme, jak se lidé mění k lepšímu. Za druhé, viděli jsme, jak se ze 3 měsíců stalo 6 let. Za třetí, viděli jsme, že poslední dny života byly pro ně příjemnější. Někteří lidé přicházejí ve velmi pokročilém stádiu a kdykoliv po několika týdnech nebo měsících zemřou, jejich manželka nebo manžel nám zavolají a řeknou, moc vám děkuji. Moc vám děkuji, že zemřeli důstojně díky přirozeným věcem, které jsme udělali. Takže v každé fázi je vždycky nějaké plus. Takže se vrátím k Eileen s rakovinou prsu, která mi o rok později řekla, Barbaro, právě jsem byla na vyšetření, ale nerozumím lékařské terminologii. Tak mi to přečetla a já řekla, Eileen, jsi bez rakoviny? Ona řekla, opravdu? Řekla jsem, jo, to je tak. To říká zpráva, je pryč. Znamená to, že se může rovnou vrátit k cukrům? A ne. A za ty roky, co lidem pomáháme, se nám to stalo 2krát. 2 lidé nad rakovinou zvítězili. Nádory v obou případech úplně zmizely. A ta malá Filipínka se vrátila ke své bílé rýži, smaženým jídlům a rybám. A do roka se jí nádory vrátily a žel se podruhé neuzdravila. Jeden muž, který zcela porazil rakovinu, měl nádory na játrech a sken ukázal, že všechny zmizely. A pak ho požádali, aby zrenovoval malý starý kostelík a lak, který použil, byl vysoce toxický, což stačilo, aby ho to položilo. Takže vidíte, že v každém případě se sejdou trochu jiné faktory. Pro některé lidi je emocionální faktor velkou součástí, pro některé lidi je emocionální faktor pouze malou součástí. U Elizabeth Kochové, která velmi milovala Boha, vůbec neměla v srdci hněv. To byly její velké bezové dezerty. Takže teď, když jí požádali, aby udělala dezert, řekla, mám tě moc ráda, abych udělala ten dezert. Udělám ti jablečný závin ze špaldové mouky oslazený javorovým sirupem. Není Bůh dobrý? Jídlo by mělo být dobré. Není divu, že Hippokrates řekl, nechť je tvé jídlo tvým lékem a lék tvým jídlem. Takže, když se v Římanům 12 v 1. a 2. verši píše, prosím vás tedy, bratři, abyste pro milosrdenství Boží přinášeli svá těla jako živou, svatou a Bohu milou oběť, která je vaší rozumnou službou. Když někdo řekne, podívejte se na mě, právě se hroutím, jak to mohu předložit Bohu? Řekla jsem, víš, že Bůh ví, že zná cestu, kterou ses vydal. On tě miluje a on tě přijme takového, jaký jsi. Není to krásné? Přijme tě takového, jaký jsi, protože on je ten, kdo tě může proměnit. On je ten, kdo je toho schopen. Vlastně víte, co říká Juda 24? Stěží si dokážu představit tento verš, Juda 24. Nyní tomu, který vás může uchránit před pádem a s radostí vás představit bez vady před slávou svého Otce. To je neuvěřitelné. On dokáže to, co my nedokážeme. Proto vás prosím, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste přinášeli svá těla jako živou oběť, bez ohledu na to, v jakém je stavu, což je rozumná služba. Nepřizpůsobujte se tomuto světu. Ne, promiňte,
Už žádné velké bezové dezerty. Nepřizpůsobujte se tomuto světu, ale proměňujte se obnovou své mysli a dovolte těmto glymfatickým buňkám, aby detoxikovali vaši mysl, aby dokázali, co je ta dobrá, příjemná a dokonalá Boží vůle. Modleme se. Otče na nebesích, děkujeme ti, že jsi nám dal tělo, které může uzdravovat. Moc ti děkujeme, že jsi mistr lékař, že jsi největší lékař, jakého kdy tento svět poznal a že nás důvěrně znáš. Dokonce víš, kolik zrnek písku je na moři, tak o kolik víc znáš nás. Děkujeme ti, že jsi nás sem dnes přivedl. Děkujeme ti, že jsi nám slíbil, že nás nikdy neopustíš ani nezanecháš a děkujeme ti ve jménu Ježíše. Amen.